Ahoj! A vítejte na mém YouTube kanálu Check-in with Brian. Tento díl dělám v České republice něco, co jsem vždycky chtěl dělat. Recenzuju český film. A vybral jsem si 100% pravou českou klasiku. Ženy v běhu. Film začíná záběrem na starý pár, který si zapisuje seznam věcí, které chtějí udělat před smrtí. Se Scott pedákem, projet se ve Ferrari, tetování. Bohužel manžel zemřel po 6 minutách filmu. Manželka má velkou smůlu, protože těsně před smrtí si manžel na seznam přidá ty nejtěžší a časově nejnáročnější úkoly. A sice uběhnout maraton. Když požádala své dcery o pomoc, všichni to odmítli. Každá proto má svoji vymluvu. Jedna chce mít vlastní dítě, druhá je příliš zaneprázdněná spáním se svým šéfem. Ta poslední už 4 děti má, z nichž nejstarší spí v její posteli a předstírá, že je jejím manželem. Jedna dcera si to okamžitě rozmyslí, když zjistí, že její partner chce mít dítě se každou, kterou potká. Potom jí její matka dá kompas, který jí má pomoct najít kluka. Kompas nikdy v minulosti nefungoval a zdá se, že nefunguje ani teď, protože jí vede k malé holčičce. Matka 4 synů změní názor na účast v maratonu, když jí chlapci řeknou přesně, co si myslí o jejím běžeckém talentu. Nemladší dcera se taky rozhodne k závodu přidat. Ovšem nejsem si jistý proč. Vypadalo by to ale pro film hloupé, kdyby nezměnila názor. Takže vidíme holky, jak si nakupují oblečení na bahany. Skvěle se baví. Nakupování musí být pro ženy skvělá terapie, protože všichni, zdá se, zapomněli, že jejich otec zemřel minulý týden a jeho tělo ještě nevychladlo. Začínají přípravy na maraton a matka pro ně má překvapení. Najala si trenéra. Věřili byste tomu, že trenér je ten samý muž, kterého ta šéfová Meleka potkala noc předtím v parku, když on musel zrovna akutně močit a jeho pes jí málem zakousnul. Matka velmi nenápadně zjistí, že trenér nemá ženu. Když se ho zeptá, zda je svobodný. Trénink začíná a probíhá formou montáže. Připravte se na spoustu montáží v tomto filmu. Každých 5 minut v tomhle filmu někdo běží do rytmu hudby. Takže dívka s kompasem se spřátelí s malou holčičkou, která bydlí naproti na dvorže a vypadá příliš mladé na to, aby žila sama. Nakonec zjistí, že dítě přece otce má, ale nechávají každý den celé hodiny samotnou. Cože? Není proti zákonu? Dávalo to smysl, když jsem viděl tu postavu. Naposledy žil v Mostě a byl velmi nezodpovědný, ale teď se věci změnily. Přestěhoval se do Prahy a vydělává hodně peněz. V Mostě neměl ani vindru, ale na druhou stranu měl dobrý vztah se svým synem. Typický příběh. Je noc a otec se konečně vrací domů a nachází svou dceru u okna s dívkou s kompasem. Ona hraje roli svobodné krávy. On je polda, nevrží si zím lidem a tato situace se mu nelíbí. Ale dcera, která sdílí stejné instinkty jako její otec, pozve svobodnou krávu o pár dní později do svého bytu, aby upekla jahodové knedlíky. Tátovi se to moc nelíbí a vyhodní jí, ale později jeho dcera řekne, že potřebuje ženu. Věci se mění velmi rychle. Polda potřebuje pomoc a potřebuje urgentní operaci. Možná
Nejlepší způsob, jak se dostat k srdci toho chlapa, je přes jeho slepé střevo. Takže si to dívko rozmyslí a ona u něho straví noc. Dřív jsem se bál, že ta holčička zůstane celý den sama doma. Ale podívejte se, jako snídani jim připravuje. Ta dálka je ve filmu nejzodpovědnější. Ale později ten muž si to zase rozmyslí, protože si přivede domů psa. Pravděpodobně by bylo pro všechny nejlepší, kdyby ten muž vyrazil zpátky na cestu do mostu. Jedna věc, kterou musím říct, je, že tahle holka musí být hodně silná, nebo že cestuje velmi daleko. Podívejte se, jak zvědá tenhle velký kufr přes prach diverží. Po těžkém začátku si milenka šéfa a trenér začnou rozumět. Mají typickou irskou zkusku. Úplně se spolu opíjí. Jednoho dne se nečekaně při běhání setkají se jejím šéfem. Ten jí okamžitě zavolá a rozjedou se. Ale ten šéf nebyl jen přítel, byl to 100% sugar daddy. Nestratí jen vztah, ztratí práci, ztratí byt, je teď bez střechy nad hlavou. Takže se nastěhuje k trenérovi. Všechno vypadá dobře. Měli by být tam, kde jejich láska opravdu květe. Ale pozor, trenér vypadá jako stalker. On má všude fotky své bývalé přítelkyně, včetně jedné přes celou zeď. Je pro ně vztah opravdu u konce? Myslím, že ne. V angličtině bychom řekli, že je to red flag, opravdu velký varovný signál. Je štěstí, že tato žena trénuje běhání, protože v budoucnu možná bude muset před tímto mužem utéct. Trenér si uvědomí, že je zamilovaný do nemladší dcera, ale při první překážce ztratí odvahu a rozhodně se přijmout práci v Dánsku. Takže se konečně dostáváme k dní velkých závodů. A jestli se nakonec všichni zamilují, samozřejmě, že ano, je to romantická komedie. Dokonce i Stock a trenér se později objeví na večírku. Ta holka by si ráda jí měla dát na toho chlapa pozor, pokud se tedy pokračováním nejmenuje žena v hrobě. Teď je čas na celkově hodnocení. Mám proto vlastní systém. Ženy v běhu je romantická komedie. Není to nejlepší film na světě a na druhou stranu není to nejhorší film na světě. Takže nebudu drsný. Nedávno jsem se naučil novou frázi v češtině. Tenhle film je jednochůbkový film. Není to těžké jídlo. Je to lehká zábava. Takže filmu dávám skóre 3 housek a 4 rohlíků. Což dohromady výsledně skóre 7 houslíků. Děkuji za pozornost a jestli se vám video líbilo, dejte prosím like a odběr. A podívejte se na moje další videa, které jsou zatím v angličtině se titulkami.